Lidi, vás vítám u mého dalšího videa a to bude další challenge. V této challenge bude o to, že toto video se bude prostě jmenovat Charlie Challenge. Ten, kdo to nezná, tak to vysvětlím, o co tu jde. Máme dvě tužky, které se dají napříč sobě, ale papír, na kterým je napsáno yes, no, no, yes. Takže to bude trochu... A jde o to, že vyvoláváme mexického ducha, takže se do toho můžeme rovnou vrhnout. A mám tu hosta. Freelex TV. Případně dejte like i odběr. A jdeme tentokrát už do toho. Takže tady máme, můžete vidět, že je ten papír, na kterém je napsáno yes, no. A nesmíme no, yes. do toho foukat. Nesmíme do toho foukat, jinak by to byl samozřejmě fake. Takže můžete vidět, že to není fakeový. Freelex má ruce pod stolem. Vidíte, hlavu nemá u toho. Budu schválně mířit, jestli do toho nefouká. A můžeme se do toho pustit. Tak Charlie, jsi tady? Charlie, jsi tady? zatím nic. Možná ani se nic nestane. Otázku. Charlie, zabil jsi už někoho? Tak nic, no. Charlie, prosím řekni mi, jestli jsem Paco. Asi neodpovím. Kámo, já bych nemohl, kdyby tekon... Kámo, vidíš v tom odstínu? Ono se to hejbe málo. Vidíš to? Ono to na kameře není vidět ten odstín, ale my to vidíme. Tady, přesně tady, je takový odstín a ono se to tam hejbe. Jo, no. A ono se to ještě v tom odstínu hejbe. Ty vole. Ale přísaháme, že to nebyl To fake. nebyl fake. A fakt, že ne. Takže zkusíme ještě jednou, jestli to půjde. Hej, tyjo, prosím, nepište mi do komentů, že to byl fake. A nehejtujte ho. Nehejtujte mě. Ani mě, ani jeho. Prostě nikoho nehejtujte, když my jsme s tím nic neudělali, ono se to normálně hejblo, nebo je možný, že jsme to už měli na křivo. Jo, to je taky možné. Já to přesně teď dám podle ty čáry. Dej to úplně na přesno. Počkej, aby to viděli. Jo, je to tak. Je to na přesno. Takže. Víte, jak se to hejblo? Tak my jsme to fejkli. Ale zkusíme to ještě bez fejků. Jo. Takže možná, ale je vidět... Do toho fouklo. To on do toho fouklo, ale můžete vidět, že to je fakt nafejkovaný, takže, nebo ne nafejkovaný, ale prostě lidi si to nafejkovali na to, aby věřili v Charlie. Žádná Charlie podle mě neexistuje. Charlie, jsi tady? Spíš ten Charlie, ne? No. To není holka. Jo, je mexický duch, takže nevím, prostě něco říkej ta, nebo on, to je úplně jedno. Charlie. Byl jsi někdy ve videu? Tak jiná otázka. Charlie. Prosím, řekni nám, jestli jsi při tom videu zabil už někoho. Kámo, Tak dělejte. ale ještě ne. Ono se nic neděje, tohle je nafejkovaný, určitě ty lidi to vyfejkovali. Buď ticha. Hej. No vidíte, jak sedím a tak on pozoruju tu tušku, jestli se hejbne. Aspoň o milimetr. On nefouká, je daleko. Kdyby jsem foukal, tak by to šlo vidět, ale... Tak jiná otázka. Charlie. Jaká?
Je Pogo nejlepší youtuber? Sirény, kámo. Charlie, řekni nám, prosím, jestli jsi už někoho zabil. Slyšíš? Tak počkej, zkusíme to ještě anglicky. Charlie, are you here? Kámo. Ono si to nehejbe. Tak počkej, teďka to zkusím já. Charlie, jsi tady? Kámo. No tak nic. Takže my Počkej, já to zkusím, jo? Charlie, jsi tady? Jestli si to schválně hejbne, jo? Počkejte, jsme tu za chvíli. Charlie, prosím řekni nám, jestli jsi už někoho zabil. Mouka blbá. Kámo, ale fakt, že to se hejbe. What the fuck? Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Tohle video už snad asi nikdy nenatočím. Furt, ono se to... Fakt ale hejblo. Ty My jsme takový položili otázku, Charlie, už zabil si už někoho a on takový, yes! Kámo, my jsme se fakt lekli a já jsem spadl z té židle. Tyjo, otoč to. Můžu říct, že jsem psychicky úplně někde jinde. Mohli jste slyšet můj výkřik, tyjo. Ale fuj. Takový, Je takový what the fuck. Ale tyhle. Tohle. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, odběr. a nehejtujte. Nehejtujte, samozřejmě bylo to opravdový. Můžete dát like i Freelexovi a odběr. A já se s váma loučím a čau!